Dámy a pánové, vás vítáme zpátky v Alza Game Center v Pražských Holešovicích, kde se teda podíváme spolu na druhé finále Winners Bracketu, nebo finále, prostě na druhý zápas Winners Bracketu, kde teda uvidíme Namcora proti Majorovi. Tak my se teda pustíme asi rovnou do partie, protože to byla poměrně delší pauza a my se maximálně můžeme zkusit pobavit o tom, kdo tady má jakoby z hráčů lepší matchup. My jsme se předtím už koukali na naše balíky s tím, že Major má takovej jako velice stabilní line-up, kde teda má Miráko, Rokunu a Šamana, samozřejmě obojí dvojí mu to bylo jako zabanovaný. Mm-hmm. Tak vlastně vidíme, že vlastně mu zbyl ještě Warlock, Warrior. Warrior jakoby může hrát tempo Warrior a může hrát kontro Warrior, oboje velice solidní. Priesta opět solidní volba. Jako Priesta by měla minimálně velice dobrý třeba proti Paladinu, který je velice populární momentálně. Mm-hmm. Bohužel pro něj teda Namcor žádného nehraje. Tady jako je důležitý zmínit, že oba dva hráči tak mají vlastně ten samý build. Tady jsme asi na jediném turnaji, kde skutečně hráči jako preferují Priesta jako hodně. A všichni vlastně tři hráči, kteří dneska hrajou Priesta, tak hrajou Enzo z Priesta. Mm-hmm. Všechny tři prostě ty kontroly, jako, které prostě jdou do late game a snaží se vás potom umlátit s tím Enzo kombem. U Namcora jsem si skoro 100% jistý, že ten jediný freeze mage, který tam je, tak je freeze mage. A na základě toho teda a paradoxně je trošku zaráží, že Majorovi zůstal z těch banů ten Warrior. Jako zajímavá volba minimálně. Ne, dívím se, že zabanoval tu Rogunu, protože vlastně ten Freezemark je něco, co tou Rogunu, co chcete zabít. Jakoby v tím Freezemarkem se tady, že to je tu Rogunu. Víceméně, jako to je primárně ten balík, kterým vlastně chcete toho Roga porazit. A potom samozřejmě poslední jako věc, tak je to, že vidíme dneska prvního nezabanovaného šamana, a teda, který bude v rukách Namcora. Škoda, že teda Namcorovi byl zabanovaný jeho Warrior, kde měl takový zajímavý balík postavený okolo OTKčka. Mm-hmm. Které asi uvidíme možná v těch pozdějších partích. V každém případě teda uvidíme dva Enzot Priesty, uvidíme toho agresivního šamana, který hraje Namcor, potom toho Freezemaga. Major, pokud vím, tak hraje balíček, který hrál standard Civka na aktuálních preliminaries, a to je Renolok. Kde jo, Warlocka? Myslím, že hraje Renoloka, kde snad je jediná jakoby zvláštní karta, nebo možná ne zvláštní, ale nová karta, tak je Mountain Giant, který teďko tak nějak se prostě objevuje. On se víceméně jako navrátil zpátky do toho balíku, protože lidi zjistili, že už také kvůli těm rogům a i Freezemarkům ten match vám to výrazně vylepší, už prostě dáte čtvrté kolo toho obra. Mm-hmm. A potom teď si opravdu nejsem jistý, který ten Warrior to je, ale mám takový pocit, že Major hraje tempo. Mm-hmm. Že hraje tady se o tempo. Nicméně my se tady půjdeme podívat do partie a hnedka začneme s naší první hrou. Takže poprosíme, když tak naše hráče, aby začali hrát a vy nám třeba můžete do chatu napsat, kdo je vaším favoritem. Bude to Namcor s aktuální mistr České republiky z týmu Majestic Lions, nebo to bude Major? A teď si nejsem jistý, jestli kapitán týmu, ale v každém případě jeden z našich hráčů z týmu Fraternitas. Prostě reprezentant týmu Fraternitas. Přesně tak. Kdo tohoto podle tebe vyhraje, Mrary? Já věřím Majorovi. I když na druhou stranu trochu mě zaráží ten jeho ban, konec konců nezabanoval toho šamana, což je takový ten balíc, co máš 60% skoro na všechno. Mhm. Těžko říct, jak to dopadne. Tak, naše hráče jsou ready? Stále nejsou. Tak my se máme za druhé zpoždění. Nikdo nám nereaguje. Myslím, že se neznáme si to s chatem. Mm-hmm. Je pravda, že to nám semka do Alza Game Centra dorazila spousta žen, takže je možný, že naše hráči jsou trošku zaneprázdnění s tím se tady seznamovat. Jo, zpráva mu přišla. Těžko říct, jak to tady aktuálně vypadá. Zkusím to ještě tady, když také nepoprosíme režii, jestli může jít popohnat hráče. Je možné, že jsou zaneprázdnění jinou činností. Mm-hmm. Venku je horko. Je to pravda. A jo, tady se více nepečeme, takže. My se s tím nějakým způsobem poradíme. Jinak v Brali máme teda trošku času, tak se tě zeptám, jak se aktuálně tobě líbí standard? Jak se ti líbí teda ten formát? Jako jsem s ním momentálně velice spokojený, protože ta meta se výrazně změnila oproti tomu, co jsme viděli v minulých měsících. Tam je tři balíky dohromady, není to Secret Paladin, Double Combo Druid. No víceméně, že to jako na tomhle trošku mohli potkat. Občas tam byl nějaký Patroni se občas také ještě hráli, ale konec konců byly to primárně tyhle dva balíky. Tak my jsme už teda konečně naše hráče sehnali a jdeme do první partie. A já teda koukám, že jsme se skutečně spletli
Namcor nehraje Freezemaga, on hraje toho svého Renomaga. Renomaga. A Major, tak ten nás nepřekvapil, ten hraje toho NZ Priesta. No a teďka bych se zeptal tebe, Mirali, jako poměrně jako kvalitního hráče ledru, jestli se schopný mi vysvětlit, nebo ne vysvětlit, ale spíš obeznámit mě s matchupem těchto dvou balíků. Tak ten matchup je dost komplikovaný, protože vlastně Major bude profitovat z toho, že má samozřejmě toho Nzota. Na druhou stranu u Namcora hrozně záleží, jako, jak je to jeho verze greedy. Jestli tam má třeba Lizu hraje, která vlastně může ty špatné karty, které tam v tom balíku má, v tomhle z toho matchupu vlastně transformovat na něco více použitelného. Jako asi bych spíš věřil tomu Priestovi tady. Ale jako záleží víceméně čistě na těch hráčích. Takže myslíš si, že ta hra po jako do desátého kola tam to skončí prostě někde? Jako já bych řekl, že můžeme to hru vytěžit bez problémů ve fatigu, ve skutečnosti. Takže uvidíme, jak to tady bude probíhat. Tady zatím je jako spousta času, on díky tomu, že vlastně jak Namcor, tak Major mají nějakou tu healovací abilitu, tak tady není potřeba prostě coinovat Brenna nebo dělat něco takového. Vlastně tady víme i Flamlin, což je třeba Namcor zařadil, což je taková zvláštní karta. Je pravda, že aktuálně se hraje hodně Ragnarosů. Ragnarosů, obě dvě verze. Většinou je starém balíku ještě k tomu. Přesně tak, je to jeden z těch removalů, který se rozhodně hodí. A Majorovi tady bude pomáhat jako spousta karet, nicméně nemá úplně karty, který bych chtěl mít teď po křivce a začne vlastně až v tom dalším kole a to bude s tou Shifting Shadow. Tady by mohlo být docela vtipný, pokud by si Major vytáhnul z té Shifting Shady něco, co by dokázalo toho mága zabít. Přece jenom Mage má spoustu hodně silných class karet, ať už je to prostě třeba Frostbolt nebo Fireball, je tam spousta jiných věcí, že jo. Tady jde hlavně o to, že já si myslím, že ještě vlastně Major se není jistý, co vlastně Namcor hraje, takže on vlastně předpokládá, že to bude třeba ten Freezemage, takže on se vlastně teďka bude snažit z toho soupeře co nejvíce tlačit, protože za normálních okolností ten matchup pro něj není vůbec dobrý. Mm-hmm. On vlastně jako by věděl, že to je Renomage vlastně bez toho komba, freezovacího, s Alexstrasou a tak dále, nebo Maldegosem, tak vlastně on nemá v tom každou kam spěchat, může si vlastně dostat z každé té karty maximální value, protože vlastně to je to jediné, co vás tom vlastně matchupu najednou zajímá. Musíte dostat z každé karty maximum, co s ní dostat jde. Tady si myslím, že můžete klidně Namcor obětovat ten Fireball a zabít tu Shadow, pokud by to chtěl jako udělat. A v dalším kole by mohl mít díky tomu volnější cestu pro toho Emperora, který v tomto zápase bude určitě dělat hodně. Nicméně přece jenom prostě Namcor má pořád ještě dost času. A navíc pokud se mu nějakým způsobem podaří vydržet do nějakého 8. kola, tak tam má krásný kombo s tím Brennem a s tím, ne Tondou, ale s tím... Conjurerem? S tím Etherealem, který... Myslím, že to Conjurera spíš bude chtít hrát další kolo, který více méně, hlavně vyspěli. Tam jde o to, že ani tu Fireball vlastně nějaká hrát moc nechce, protože on vlastně ten Fireball může využít potom na zabíjení těch bytostí typu Cabal Shadow Priest, Darkshard Alchemist, prostě těch bytostí, co mají pětku dozadu, tady... Co se týče Shady, tam může umřít na mnohem větší rozsah kouzel a karet, co vlastně Namcor má v tom balíku, když to ty kabalky a další rakety jsou mnohem více resilientní a mnohem může pro ně zbavitelné. Já rozumím, protože karty, které mají pět životů, tak aktuálně vládnou metě. Už jsme to viděli i v tom zápase předtím, kdy Fajle tam hrál ty 4-5 v Priestovi, který léčí za 5. Do toho pořád vlastně od počátku Hearthstoneu vidíme ty kvalifikují Priestessy. No a teďko se tam dokonce vrátil na standard zpátky i Cairn, který paradoxně je jeden z nejlepších karet za 6. Vlastně vedle Sylvanas. Cairn profituje teďka z toho, že ze standardu odrotoval spousta bytostí, co má pětku dopředu, vlastně odrotoval Shield Maiden. Co tam ještě bylo? Vlastně to tam bylo, že se pořád hraje, ale ještě tam byl i další jo, o té hlavně Loutep, který ho vytlačoval velice hodně. Jistě. Může vlastně předtím... Ta šestrka že jo, ještě. No, ale jakoby primární v Kernu problém byl ten, že vlastně pěti drop za pět man pět pětka se s ním víceméně vyměnila sama o sobě. Což už mu teďka tak často nehrozí. Tak a Major se toho nebojí a přesně jak tady Mirali říkal na začátku, tak Major se bude snažit prostě tlačit toho mága. Protože ať už je to Reno nebo ne, tak pořád prostě potřebujete mít nějaký ty životy. A je pravda, že Namcor tady nemá úplně moc, nebo tolik odpovědí, kolik by se asi představoval. Na druhou stranu, ta Frostnova tam bude dělat dost, navíc pořád máš na ruce to zabíjení s tím Flamelancem. A taky by se mohl rozhodnout zahrát do tempa toho Emperora a je to tam. On vlastně Namcor spoléhá na to, že ten Priest má většinou často problémy dát i jedno extra damage. On vlastně, aby dal buď
nějaký další zdroj damage, tak musíte hrát nějaké AOEčko nebo kabalku. Ne kabalku, ne, Auchenaiku s nějakým dalším kluzem nebo Hero Powerou. Čili i když vlastně teďka třeba to Emperora přijde, tak víš, že na to, Megron na to spotřebuje více méně celé svoje kolo a zároveň aspoň jednu kartu z toho stolu. Pokud nejde nějaký Shadow of Death. Tak tady si myslím, že uvidíme až to cíl na začátku. A podle toho, co z něj vypadne, tak pak se můžeme těšit na nějaký zajímavosti. On si vlastně může nejdřív zkusit třeba dostat kartu z té Shady. Azor Drake. To neurazí. To rozhodně ne. A nakonec se rozhodně teda Major to zahrát kontrolně s tou hlinovou, protože pochopil, že nehraje proti žádnému agru a ta hlinová tam nebude mít žádný jako výrazný využití. Takže ji použil na to, aby mu tam zůstal ten Cairn a bude čekat na nějaký další hrozby od Namcora. Namcor, který má ale zlevněnou celou ruku, tak teďko právě využívá toho komba s tím Branem a Etheralem a bere se teda celkem dva spely a my dokonce už díky režii vidíme, co tam v tom Discoveru je a máme tady Polyvepř. A vedle Polyvepře tak je tady buď to druhá Frostnova, no nebo tady může být i ten Pyroblast, co myslíš? Asi spíš by se vzal tu Frostnovu, čistě kvůli tomu, že on nemá moc životu, potřebuje nějak kontrolovat ten stůl, zároveň určitě tam balíku bude mít Doomsera, bych tak čekal od něj a dám vlastně tu volnost vlastně teďka tu jednu Frostnovu zahrát, bude chtít spíš zahrát to, no na druhou stranu jako ideálně si chce uchovat to, co má zlevněnou, na druhou stranu nechce ukazovat to, co dostal z toho Conjurera, takže když mu vlastně zahrál tu zlevněnou Frostnovu, tak vlastně by mohl navést vlastně Magra do stavu, kde si on vlastně myslí, že tam ten Freestride jenom v podobě třeba Blizzardu nebo Call of Coldu. Byl by víc třeba schopen ochoten si vlastně komitnout víc těch bytostí na ten stůl. Takže tam jsou vlastně takové dvě ty linie toho, kam se můžeš upírat. Ale ten vlastně Doomsera stejně momentálně nemá, takže. Tak, Major tady má krásnou play s tím, s tou kabalkou. To je aktuálně asi nejzábavnější target pro tu Shadow Priestess, která si prostě hrozně ráda bere toho Brana. On tam asi víc sílu asi tak nebude, konec konců Doomsera krásně nechceš. Možná Flamaker by tam mohl být. Ten tam asi jednou bude, no. Již paradoxně, zrovna ne, v tomhle tom balíku. Ve skutečnosti tam je docela v pohodě, protože máš tam pořád dost levných kouzel, vidíš, že vlastně Namcorová ruka se skládá primárně z kouzel. A vlastně v těch pozdějších fázích hry jsi i tak schopný zahrát jednotlivě dražší kouzel za kolo, plus toho Flamewakera, takže. Tak a teď mě to strašně spíš jako zajímá, co aktuálně uvidíme. Namcor má na ruce právě to druhý kombo, o kterém jsme se bavili na začátku hry, a to je Tonda, který je zlevněný a může k tomu zahrát i Coin Frostnovu, kdyby opravdu chtěl, a nebo může zahrát akorát tu zlevněnou Frostnovu. No a pokud tam ten Antonidas přežije, tak už najednou jste jako ve velice dobrý pozici, který dost špatně prohrává, protože díky tomu, že má Namcor na ruce i ten Iceblock, jestli jsem ho tam viděl dobře, Iceblock, tak už potom už prostě máte dvě kola, během kterých jenom pálíte Fireboly a to vám prakticky dokáže tuhletu partii, jako prostě vám to vyhrává tu partii. No on se může rozhodnout zahrát to Antonidase teďka. A vypadá to, že do toho nakonec nejde a bude clearovat ten board. Viděl jsem správně tu coinu? Ne, coinu nezahrál. Coinu nezahrál. Takže akorát se rozhodnu vytradovat ten board, tam mě k tomu zavrnil telefon, který mi říkal, že to asi byla jako zvláštní play trošku. Nicméně, Namcor hraje velmi opatrně. Tak byla to víc takový ta opatrná play, protože on vlastně on se mohl rozhodnout, že to vlastně teďka zkusí all-in přes toho Archimaga. S tím, že vlastně zahrál Archmage, coinu, zamrazil by celý stůl, další kolo by třeba zahrál Iceblock, další Frostnovu a postupně by vlastně Magra pekl, ale v okamžiku, kdyby přišel o to Antonidase, tak vlastně by přišel o zdroj toho damage a vlastně by to na tuto hru prohrál. Na druhou stranu on viděl, že vlastně ten Emperor umřel na damage a neumřel ten Shadow of Death, tak možná se pokáže, že buď ho na ruce Magra nemá, nebo se ho šetří, jedno z toho. Ale na druhou stranu ví, že Magra se prolízá přes víceméně polovinu balíku, takže už nějaká ta šance, že bude mít buď Entom nebo ten Shadow of Death tam je. No, teď je tady vlastně ta samá situace úplně od znova. Zase tam je ta možnost zahrát to kombo a vypadá to, že Namcor toho skutečně nevyužívá a snaží se to lízat k něčemu jinému. Jedinou teda otázku je, k čemu se chce dolízat, jestli to je právě ten Reno, nebo třeba teď to bude mrazit a bude k tomu hrát, nevím, Water Elemental a může zahrát třeba. Spíš se hrát ten Iceblock, on se spíš se snaží dostat k nějakému tomu clearu, který by prostě skedil, jako jeho nejlepší droje víceméně asi ten Doomser, že on prostě zamrazí ten stůl, se to sklidí a potom hlavně dostane tu iniciativu. Na druhou stranu teďka Maker si líznul Shadow of Pain, takže vlastně to veškeré plány s Doomserem kazí pro něj, a což Namcor samozřejmě nemůže vědět a v této situaci prostě nemůže hrát ani kolem toho, víceméně už. Musí to riskovat. A druhá Sylvanas, tak tohle je něco, co v tomhle zápase by mohlo být dost zásadní. Už jen kvůli tomu, že tady právě operujeme s velkýma potvorama. Namcor má na ruce třeba i Ragnarose, který by to mohlo ukrást při nějaký
dobrý trefě, nebo možná jako špatný trefě zrovna. A pak je tam ještě ta Alexstrasza, která by v tom zápase taky mohla něco udělat. No na Koruce zase nic, problém je ten, že vlastně on má až moc málo životu na to, aby něco dělal rozumného s těmi kartami, co má na ruce. Vlastně on je schopný zahrát jednu velkou věc za kolo a mezi tím ho vlastně Maker zabije. Jakoby prostě mu ten blocker další kolo, buď se nám Kor vyléčí, ale pořád vlastně se dostává znovu a znovu vlastně na tu hranici, kde tu hru skoro prohrává. Myslíš si, že teďko uvidíme Frost novou Alexstrasu? No, problém s tím je, že on vlastně na ruce nemá, vlastně nemá víceméně žádný blesk na ruce. Mm-hmm. Prostě vlastně všechno vypotřebuje ty bytosti kolo předtím, takže spíš zahraje taková Frost novou stejka s tou coinou. Tak je to to, že Anthony Das coina a nějakých těch pár dalších spelů, který by mohl zahrát. Tady dokonce vidíme i Techa, který se bere Shade, to by taky mohlo být dost zásadní v tomhle zápase. A najednou má Namcor teďko právě to tempo, nějakou tu kontrolu nad stolem, který jsme se bavili o pár kolo předtím. Nicméně Major rozhodně má tohleto jakým způsobem sklidit. Jediné, co ještě potřebuje vyřešit, tak je ten Anthony Das. No jako Namcoru v plánu víceméně teďka to, že další kolo zahraje Alexstrasu, projde ho tím, co má na stole. A s těmi dvěma fireboly a pingem by to mělo teďka čistě matematicky vidět. Za předpoklad, že tam přežije aspoň něco. Power Ward Shield možná do Shadow Ward. Protože vlastně vidíš, když se koukneme na Migerovou ruku, tak on se vlastně umí zbavit těch malých bytostí, ale ten arcima tam přežije, což je mi... Tak a... No na druhou stranu teďka se asi nemí zbavit těch malých bytostí. A když mu napíše teďka nám Kor za 7 do hlavy... Ještě má tu painu. To je pravda. Ještě má tu painu, takže řekl bych, že teď uvidíme tu painu a právě tak, aby nedostal Major nějaký burst do hlavy, hrozlivej. No to záleží, co teďka Maker bude čekat. A uvidíme, no. Ale si viděl dva frýzy, asi by se to mohl dovolit už to zahrát. No, tak na ten jeden možný cíl. Tak prej ještě nezabiješ painu ještě pořád, zase tak silná ta karta není. A... No každopádně, teďka když mu nám Kor dá Alexstrasou, bude mít 11 životů, 10, protože ještě pingne. A další kolo vlastně, vidíme, že Maker vlastně nemá žádný heal, takže pokud se nežene flash heal, tak vlastně další kolo umře. Další variantou je to, že trošku zariskuje. No to je to, co jsem říkal, jeho více no. Riskuje. Každopádně je to jeho nejlepší způsob, jak tu hru vyhrát momentálně. Já s tím souhlasím, je to úplně ideální pro něj. A minimálně jakoby tím způsobem to minulé kolo zahrál, ale asi si to nemyslí. Co to je za kartu? Souprýska. Ok, ne, souprýska, tak ta je zrovna moc toho dělat nebude. Už jen kvůli tomu, že nám Kor tam zrovna moc healu v tom balíku nemá. A že by přišla ta Alexstrasza až teďko. A nebo Ragnaros. Potom by určitě nedává žádný smysl víceméně, protože v okamžiku, kdybych teďka zahrál Alexstrasza na něj, tak by nebyl důvod to tradeovat. Takže máme tady první trade a potom asi uvidíme Water Elementála. No spíš by teda očekal třeba Farbu, aby zabil toho draka v tomhle okamžiku, když už to teda se rozhodl pro tady tu plyny té hry, ale... Dalo se, aha. Máme tady novou kartu pro Priesta a to je Archmage, jak to říká Dolík, Tondoslav? No, nejsem si jistý, každopádně tady vidíme krásy Priesta. Tak a... Tady se potvrzuje ta strašně důležitá věc, kterou známe už z bety a to je co je moje, tvoje, tvoje. A u Priesta to funguje pořád. A když se podíváme na to Majorovu ruku, tak on tam nemá úplně pořádně jako žádnej... Zas až tak dobrý follow-up tam prostě nemá. Jako je tam možný tam zahrát tu Sylvu. Může se líznout třeba dvě karty přes kveričku. A nakonec se ta rozhodnou zautočit prostě a položit tam akorát tu Sylvanas. No a teda, jestli někdy chce nám Kor zahrát tu Alexstrasu, tak já bych řekl, že teďko je ta správná doba, jako jo. Teď dokonce dostane ještě o dvě damage navíc. Ještě vlastně má na ruce, má navíc toho Water Elementála, o který se může něco zamrazit. No tak on prostě, když se tady rozhodne, tak mu dá za 7 do hlavy. Možná už to pro nám Kora konečně dostatečný signál, aby to udělalo. Tak je to tu, takže nějaká ta damage. Dokonce i s nějakým tím malým pingem. Teďko, kdyby Majorovi přišel Flash Heal, tak já si počítám dobře, tak to je 15 životů, tak... pokud by mu zůstalo aspoň něco na stole, nám Korovi, tak by pořád ho měl zabít. To ano, ale v kamžiku, kdyby byl ten schopný ten stůl vytradovat, tak samozřejmě by to už nestačilo. Otázkou, jestli se nám Kor myslel, že jsou ty dvě damage tak velký rozdíl, aby to zkusil minulé kolo nebo ne, ale...
Tak a teďka mi Mirari poraď, co by si tady ty zahrál. Já tady vidím jakoby žádnou pořádnou play, jak by se z toho mohl mít dostat. I dokonce ta Excavated Evil, tak je on se tady musí tak za 4. On se tady musí zkusit projíždět přes ty kleričky, má na ruce dva cirkly. Jižnoceně, musí se zkusit dostat do nějakého flažílu. Ideálně do dvou. Když prostě se mu povede tady zabít. Prostě on si potřebuje zranit ty bytosti, potom si zabít vlastně Sylvana, s tím ukrás Namkorově bytost, blížnu si nějaký ten flažíl, ale mimochodem teďka mi s tím vytajmuje asi. Mm-hmm. Takže vypadá to, že tato karet. To se obávám, že už mi jde nestihne, no. Nevím, proč teda používá Hero Power na to, ale... Tak, je tady ten první flažíl, akorát, že problém je v tom, že tam pořád zůstala ta Alexstrasza, která ovšem zůstane s tou Excavated Evilem. A vypadá to, že Major se dostává, nedostává, je na 13. Takže... No, protože umřel, teďka máš to stejně. Takže to skutečně tady tohle tu partii Namcor vyhrává po dvou fireballech, ještě mu ta proč si to přišel ten Reno, kdyby náhodou se ta hra trošku jako víc protáhla. A Namcor teda urval první dost důležitý vítězství se svým Renomágem. Zvládl to. Mozeská hra. Takže Namcor tím pádem zůstává už akorát jeho Enzod Priest, potom je tam jeho agresivní šaman a Major má vlastně ještě všechny. Tak nám se bude držet toho svého balíku vlastně říká, ale. Přesně tak, já se zapnu, že hrála Zero Standing. No stále se to mění. Stále se to mění, takže my vlastně pořád uvidíme toho Renomága od Majora, co se teď vlastně může vzít na tohleto Namcor, no. No Tempo Warrior, na Namcorova, Major určitě nebude chtít hrát to Tempo Warrior, jestli to je Tempo Warrior, protože to není dobré, ale asi má opačný názor. Jako se vám většinou stane to, že Mák vám pakrát sklidí stůl a vlastně vám dojdou karty. Tak uvidíme, jaká bude nakonec realita. Takže dámy a pánové, druhá partie Namcora proti Majorovi, kde teda jsme už viděli zázraky a kouzla toho Renomága. Je tady úplně krásný, že jsme na českém turnaji, protože to jsou balíky, které normálně jako jen neuvidíte. I když je pravda, že i na preliminary jsme viděli občas některé zajímavosti, který třeba hrál AKA Wonder, který má nás překvapil. AKA Wonder seděl na kutu, na hru to vyšlo. Pak jsme viděli třeba u standecivky některý Yogg Warriory, jak je hrozně zajímavý. Xaron je dobrý, je to lepší než Grommash. A Namcor teda rozhodně má teď daleko agresivnější ruku než předtím. Zároveň je ta strašně důležitá věc, tak je ta Ouza. Ouza vám hrozně dobře vylepšuje matchup proti právě prakticky všem Warriorům, protože aktuálně neexistuje Warrior ani na Wildu, ani na standardu, který by nehrál snad zbraně. A Major má dokonce na ruce dvě. Pokud se vám tím podaří dokonce hitnout ten Gorohalu, tak to většinou bývá jako tak rozdělá value, že vám to dokáže vyhrát tu hru. Myslím si, ale na Gorohalu čekat nebude, čistě kvůli tomu, že moc často to vlastně v Tempo Warriorech nevidíme. Otázka, jestli teda ví, jestli Namcor ví, jestli to je Tempo Warrior nebo ne, na druhou stranu. Buď to může zahrát tu Ozu, snížit tu zbraň, nebo prostě pingne a pásne. Rozhodnul se ta pingnout a pásnu, tak chvilku počkat a teďko Major tam má asi jednu jedinou play, no možná, že to není jenom jedna jediná play. Možná, že by to bylo špatný položit tu manky, nicméně teda... Nemůže být ve druhém kole to úplně jako neudělá. Přesně tak. Počká si ještě. Tak teďka vidím, jestli nám kore ho propeče za 3 torčov, ale spíš ne. Takže máme proběhnout nám pár kol víceméně draw and go. Takový magicový termín. Tak tady vidíme konečně nějakou akci, určitě vidíme opičáka, protože ten akolita více na tom stole nic nedělá, akorát byste ní přišli. Tak a Doomsayer další... To je Doomsayer, takhle vyzlacenej. Takhle vyzlacenej, no. Ono i ten validný ten Doomsayer je takovejhle hrozlivě zlatý. Karta, která taky dělá hrozně jako hrozně moc, je proto, že Warrior na ní má spoustu odpovědí od Executu až přes jakoby spoustu jiných damage. A tady Major se právě dostává do té situace, ve které potřebuje nutně být s tímhle tím Warriorem, a to je prostě mít tempo. Potřebuje mít na stole pořád něco a Namcor se musí nutně zbavit toho Frotting Berserkera, protože to je zrovna jedna z těch karet, která pokud se nezabije hned, tak roste, dává hrozně moc. Už jsme to viděli před nerfem, vidíme to i po nerfu. Každopádně pro Majora je dobré to, že se vlastně dokázal sám sebe zranit, protože většinou, co se vám stane proti těm kontrolnějším balíkům, je to, že máte třeba na ruce battery, že nejste schopni nějak rozumně využít, protože najednou má prostě, vy sami moc, že by žádný nedostáváte, máte, chcete si někde rozumně dávat také armor, takže vlastně vás to ošedí o ten jednu kartu, co vlastně do toho jste zraněné na toho hrdinu. A zároveň vlastně těch bytostí také moc zraněných nemáte, protože většinou vám čistě zabíjí okamžitě a nenechávají vám
zraněné čistikou tom Battle Rage. Tak to dokazujeme Acolyte. Tak a Major chytá tu nemoc, kterou mají všichni hráči Tempo Variora, a to je to, že mu přicházejí ty nejdražší karty na ruku. Ať už je to právě Gromaš nebo Varian Vrejna. Tady máme kodu. Velikou kodo value, protože Major teďko přišel pro ten, o ten draw engine, nicméně krásně do křivku mi přichází ten Kair na pořád můžu tlačit. Tohle to je šílený. Tak uvidíme třeba nějakou ovečku tady, ne, ještě ne. Tak možná, že uvidíme ovečku z tý Kavalestomy. Tak Kavalestomy by asi teďka určitě přijde, konec konců nám kod nemáme asi na práci, co by mohl rád. A zároveň další bude asi dost obměněný za to, že si nechal tu ozvěnu na ruce, protože co to vlastně dostal? Tak vidím tam Gun of Gold, vidím tam explozivu, teda explozivu, Arcane explozi. A Vaporize? Jo. Jo. Tady... Gorehowl. Ten Gorehowl. Co jiný? Mladí, ta většinou sežere celé to kolo a chceš se toho zbavit co nejrychleji. Chceš ten Gorehowl cashnout co nejrychleji. No a teďka bude Namco asi hodně, teda teďka bude Major asi hodně překvapený tou Ouzou. No spokojený určitě nebude. Každopádně vidíme tu Ouzu a přikl bych i tady ten Vaporize konec konců, zabije to půlku Kerna. Tady dokonce máme i Talmose ve zlatě. Jako dává to smysl, když hraje karty. Runherex plus tu kouzel, hraje Arcane Blast, takže je to víceméně takový lepší úlohy. Takže on jako dokonce vlastně může i Namco rozhodnout zabít právě jednu tu půlku toho Kairna, když zahraje Talnose s Arcane Blastem, tak Arcane Blast zastává dvojnásobný spell power. Takže by to mohlo vykešovat na toto, ale pak by nemohl zahrát tu Vaporizu. Takže nakonec se rozhodne zahrát tu Vaporizu a ping do toho Kairna. A počká si. A teďka musí Major strašně zvažovat to, jestli tam také náhodou nemůže být třeba Mirror Entity. Protože to je jedna z věcí, která vám opravdu hodně vadí. A rozhodne se zase na to podívat přes Frotting Berserkera. Protože toho Frotting Berserkera může právě zabít třeba tím... Přesně, to zabije ho tím Kernem. A nebo tím Korklenem, který ho může ještě s tím zahrát. Velice pravděpodobně zkusí to začít první tím Korklenem, aby od něj nepřišel. Zbytě nepřišel toho Kerna. Tak, a teďka teda uvidíme tu Vaporizu, takže tohoto právě umře. No a Namco teďka se dostává do situace, kdy může začít pomalu, ale jistě přepírat kontrolu nad hrou. Tak, Gun of Gold tak dokáže... Tady určitě asi uvidíme dokonce toho Blamarka, abych tak viděl, že vlastně on pikne toho Kerna, odstřelí tady Arcane Blastem toho Frotinga. Nebo může taky zahrát právě toho Doomsayera k tomu. To by také mohl, ale... Nevím, jestli chceš více vyplatovat. On vlastně viděl už viděl jeden execute zahraný a ví, že Megr má už jenom jeden balík. Tamhle z toho kanžiku bych spíš jako byl s tím Doomsayer trochu víc greedy. Konec konců, když zamrazíš ten stůl s Varionem, tak ho potom to super strašně moc potrestáš tím Doomsayerem. Vlastně důvod, proč jsem Varian předtím na startu moc nehrál, vlastně na starém formátu moc nehrál, bylo to, že když jste se toho zahráli, tak jste okamžitě dostali nějakým obrovským AOEčkem, když jste se nahoru toho dožili. Takže buď vás zabil nějaký double combo droid, nebo secret paladin, když jste se teda dožili, tak vás smetlo nějaké AOEčko, třeba to stejné. I protože Varian Vrin se vlastně objevil až potom, co ho spopularizoval jeden ruský hráč, jmenuje se Shuten Udači, který právě přišel s takovýmhle podobným tempo balíkem a je to balík, který se nechci říkat v nezměněné podobě, protože to není pravda, že máme Blood of Ichor, to je taky novinka z Whispers of the Old Gods, hraje do dneška a ten balík docela hodně dominuje. Docela bych řekl, že ho vidíme jako velmi často, jak na ledru, tak ho vidíme i na turnajích. Tak core karta toho balíku tam zůstala, což byla ta Battle Rage, která vlastně vám umožní doplnit ty karty. Vlastně Maker se zatím nebyl schopný líznout ani jednu, což je bohužel škoda pro něj. Protože dobrý Battle Rage vám je schopný líznout absurdní množství karet. Tam jsi dostal veliký panež od toho Koda, který mu zabil toho Acolyta, že jo? Samozřejmě, ještě? To je to, co vlastně nechcete nikdy vidět, když vlastně buď Acolyta v pane nebo Koda, vlastně vám zabrání se. I tu jednu, jako když se aspoň jednu kartu z toho, tak je to v pořádku, ale bez karet je to špatné. No a je to to? Takže Gromáš nemůže čekat a vypadá to, že nemůže čekat ani Major. A Blatu i Kormu dá nějaký ten damage navíc a rozhodne se. To určitě půjde do hlavy? To vytrajdoval. Proč by to vytrajdovalo? Takhle, kdyby se teďka projel do hlavy, tak si nastaví, že zabiješ to Breaking Corcorona, zabiješ druhou Vorexu. A byl než na stole, tak Flamestrike ti Groma nezabije, Fireball zbořá ti na zbytou dvě bytosti. Nakonec rozhodnu to neudělat a teďko se teda připravil pole pro Namcorův Freeze a Doomsayera. Tam je to úplně jak říkáš, teďka dostane i Concoldem a Doomsayerem Namcor bude asi doufat, jako on konec konců nic dělat ani nemůže.
Navíc se teď díky tomu Major... Klo potom se může dát Alexstrasu, až na to nic nebude. Major vlastně teď nemá už ani žádný letal na další kolo. Jediný co tak vytočit, tak na dosud Floriana. Tady trochu nechal, jako je to manově efektivnější na tady kolo, dobře zahrát ten Blizzard na druhou stranu. Nevím, ten Corn of Cold je přece karta, která má nějakou podmínku, takže... A na druhou stranu tady se Maker dost šťastně dolíznul teda způsobem zranit toho Doomsera, protože kdyby se to nestalo, tak ve velkých problémech. Takže může se to teď zbavit a tím pádem tam zůstává ten Gromáš, který ho může použít na další kolo a Namcorovi... Namcor teda využije i ten další freeze, který teď má na ruce. A pořád, de facto pořád je v problémech. Pořád je ve velikých problémech. No, pořád jak se to vezme, prostě, jak se všeho toho zbavit, no. Tak on vypeče tady Gromaše a potom buď může doufat, že teda Mega nemá na ruce žádný direct damage, což teda další kolo si bude moct mít Namcor vlastně čtyři možnosti, když teda zahraje toho Varyana líznout třeba Krokrona. Z nějakých 15 karet, asi 16, když to bude 4x teda. Další varianta je to, že teďko ten board zamrazí a položí tam oba dva droidropy, který má na ruce, ať už toho brana, tak tu mind control techu. A díky tomu bude mít na stole aspoň co, s tím by mohl tradovat nějaký potenciální problémy, který tam bude major na něj sypat. A to Alexstrasu bude teda okolo pozdíc. Je to stabilizace, je to díky tomu, že major v tom balíku nemá takový burst už, protože jsme viděli právě toho Groma, který je na stole, a Varyana vrne má na ruce a vlastně jediný, co v tom balíku ještě by mohlo být, tak je Ragnaros, který se v tom tempo Varyrovi určitě je to určitě se objeví také. Tak nakonec teda se rozhodne Namcor upít z toho Gromaš, který se tady peče asi jako my v tomhle tom vedru. A na tom budete asi úplně podobně. To je taková nejvíc safe na druhou stranu. Těžko říct, jestli bylo to nutné, protože takhle by se odkryl na jedno kolo. Přišel by to nejenom v životě. Tak a přichází armáda Stormwindu. Ze Stormwindu to je alianční, takže alianční armáda je Acolyte of Pain, Slam a Krokronelite. To je docela slušný ještě. No. To možná, že to ještě ta aliance vydrží jako chvilku. No a teďko najednou Namcor je v situaci, kdy prostě musí nutně zahrát tu Alexstrasu. Akorát, že jestli počítám dobře, tak ani tomu nepomáhá. On pořád může zahrát ten Corn of Cold, ale on bude doufat, že prostě nemá Maker vlastně další vlastně způsob, jak mu dát damage do hlavy, což v tom případě Corcorony jsme viděli dva, takže jaká ta Fairworks, kterou teda bohužel plně má Maker už na ruce. Takže vypadá to, že to je skutečně GG. A Major se ještě dělíte nějaký další karty, no a po poměrně zajímavém zápase, kde teda nakonec, jak Mirari na začátku říkal, že si Major určitě nechce brát tempo Variora proti Renomagovi, tak to Major dokázal zvrátit a srovnává na 1-1. A tím pádem tohoto tempo Variora uvidíme ještě v další partii a Namcora bude muset rušit nějakým ze svých dalších balíků, ať už to je ten Enzo Priest, anebo právě ten Shaman. Tak tady bych asi bylo spíš toho Priesta. Na druhou stranu, nevím přesně, jaký má build toho šamana. Koneckonců může být dostatečně rychlý na to, teda, aby toho Warriora zabil, ale spíš si myslím, že to Warrior má jako dobrý matchup pro toho šamana. Jako na ní to nemáte nic jako 70% třeba, ale něco jako 50-60 to je. Tak nakonec tam vidíme toho Priesta a teď uvidíme takový zápas, kde je to přece jenom trošku jednodušší. Major se bude snažit mít v tom zápase prostě převahu na boardu a Namcor na to prostě bude postupně reagovat, dokud mu nepřijde. Enzo the Finisher. Možná mě trochu zaráží, že si nechal to Armorsmitha. Je možný, že neví, proti čemu hraje? To si nechceš nechat nikdy více proti Priestu Armorsmitha, že ta karta nic nedělá. Je to zajímavý, tak prostě jedna čtyřka, která jako ti vlastně zabraně zahrá Battle Rage. Když potom tak jako uvažuju na hlas. A Namcor teda tu ruku taky nemá jako moc lepší, takže oba dva hráči budou teď minimálně několik kol stát, dokud je nepřijdou nějaký low dropy. Rozdíl je v tom, že vlastně Namcor nikam nespěchá, on nemá potřebu nikam spěchat, ten jeho balík se začne něco dělat kolem třetího, čtvrtého, pátého kola. Když to vlastně Miguel se bude snažit dostat nějak, dát si nějakou tu křivku. Což teda naštěstí pro něj teď už má. Další věc je to, že jak se v tempo Varyrovi začaly hrát právě ty Bloodhoof Braveové, tak vy chcete tyhle ty karty hrát před šestým kolem. Protože pak se taky může stát to, že vám to ukradne kabalka, to je fakt jako veliký problém. Už jen kvůli tomu, že to je taunt, který se zvětšuje, navíc se to ještě Priest dokáže healovat. A Major se to uvědomuje a teďko pokládá toho Bloodhoofa a další kolo se to právě dokonce může i pingnout tím
tím Googlem. Mm-hmm. A to už je právě to tempo, který on potřebuje na tom boardu mít. Ale hezké jako vlastně kolik, že si zmíníme to healování, protože vlastně, i když vlastně vy to z toho Bravel zahrajete později v té hře, a nějak si ho zraníte, tak vlastně Priest ho pořád může nějak vyléčit a ukrasat ho stejně. Tak a možná, že uvidíme druhýho. Oh, wow, a teďka mě to zajímalo, co s tímhle tím chce Namcore jako pořádně dělat. Jdeme do pátého kora. Namcore vlastně jedinou reakční kartu, co tam doteďka měl, tak je potom nějaký ten Shadow War Dead. Dokonce má na ruce dvě ty kopie, ale tady už máme tu kabalku. Nicméně bude asi teda pěkně překvapený, že tam jako přijde ten ghoul. No, ale říš, že víceméně čeká nějaký ten Eldritch efekt konec konců, kdyby si to nějak takhle nenalajnoval. Tohle to vypadá, že to bude možná fakt hodně rychlá hra. Takže ghoul, on si Battle Rage do tři karty. Ja. To je strašně důležitý. A pokud se Major teď lízne nějaký follow-up do dalšího kola, třeba Kairna, teď napadá jako asi jediná karta za 6. On třeba se ono se tam asi. A nebo cokoliv dalšího, že jo, tak už by to mohlo vyhrát. Korkron a dát si zbraň. Každopádně, co je důležité pro Majora, je to, že vlastně ty Baldur v Briefe mají pětku dozadu. Takže když hraje combo, jakoby s Ochneku s cirklem, tak vlastně je schopný zabít jenom jednu z nich. Mm-hmm. A v okamžiku, kdy to zahraje, tak vlastně Namcore najednou bude další kolo potom průjezdu na 13 životech a už se blíží do toho range. Vidíte, že Major má na ruce zase Korkrona, má tam Korhal, už tady v těch dvou kartách 11 damage čistě o sobě sama. Namcore teďko se může rozhodnout zahrát oba dva Shadow War Dead, pokud bych chtěl zabít ty Bloodbrood... Bloodhoof Brave. Ty Taureny, které tam prostě tauntujou. A nakonec se rozhodnul si je nechat a položit tam tu okna, aby měl aspoň na stole a aby měl taky Major možná co řešit. Nicméně já si myslím, že toto Major úplně jako řešit nebude. On podle mě prostě může celkem v pohodě pokračovat v tom nátlaku a... No, buď může dát další kolo? No, on buď může prostě poslat akorát tu Armor Smithku do toho zabitou Executem a napsat mu Korkronem ještě k tomu. Protože se úplně nejlepší, nejkdo to vidí takhle stejně. Mm-hmm. Takže vlastně konec konců to pořád nechceš riskovat to, že třeba další kolo dostaneš Excavated Evil ještě k tomu na, jako bonusu navíc ten cirkl. Tak a přichází flashheal, který je dost... Je to flashheal? Je to flashheal. Který je dost důležitý, protože by tady mohl oddálit tu Majorovou, tu Namcorovou smrt. No tady vidíš zásadní problém toho místa je to, že vlastně máš spoustu situačních karet, co prostě nic moc nedělají. Vidíš, máš na ruce dvakrát Shadow Dead, má tam kabalku, která v tom okamžiku nic nedělá, má tam nezato, co nic nedělá, Priest Klerika, co nic nedělá, Flashy dostám o sobě, taky je nic moc. Tak nakonec se to Namcore nezvládl oddálit a už dokonce v sedmém kole, tak Major má docela krásný letal s tímhletím Tempo Warriorem a vypadá to, že by možná mohl s tímhletím Tempo Warriorem i vyhrát celou tu sérii. Ovšem my jsme ještě pořád nevěděli Namcorova šamana, to bude balík, který určitě Majora trošku potrápí. Uvidíme, každopádně má to nějaký důvod, že vlastně ten Warrior dominoval tomu ladru nějakou dobu teďka. Vlastně šel s tím byl ranky na obou dvou sérech zároveň, takže... Je to rozhodně balík, který je potřeba počítat. Vlastně výhodou toho balíku je to, že když vlastně hrajete špatný matchup, tak vlastně ta kvalita těch kart i zároveň schopnost toho balíku vlastně nasypat soupeřovi v krátkém okamžiku spoustu damage a vlastně umožní vyhrát i ty špatné matchupy. Tak jdeme do toho, takže dámy a pánové, dost možná poslední hra tohoto zápasu Namcora proti Majorovi. Kdy teda Namcore je o jednu hru pozadu a bude potřebovat nutně s tím šamanem vyhrát, což by se vám možná s tou rukou mohlo i podařit. A Major to má absolutně strašlivý, tak teda tohle to je zrovna přesně jedna z těch úvodních ruk, kterou nechcete mít. Je pravda, že ten Harrison tam dokáže udělat veliký bordel, protože prakticky každý šaman, který ho teď potkávat, tak ten hraje Doomhammer. To je strašně důležitá karta. Ale ten Varian Vryn skoro jako kdyby to byl prostě tak, se jako každý správný král narve do každý úvodní ruky tady vlastně a zůstává tam 9 kol. Každopádně záleží, co vlastně Namcore hraje za verzi, protože teď, jako když se hraje midrange verze, tak je populární verze, to hraje Bloodlust a jeden Doomhammer jenom. Mm-hmm. Nebo se hraje tu hodně agresivní verze, co hraje třeba Argenor's Raidery a tam hraje třeba dvakrát Doomhammer. Další ta ještě varianta je to, že se právě hraje ta ještě trošku pomalejší verze, která je zaměřená hodně na totemy. Je to ta, která hraje Thunderbolt v varianty a ty varianti postupně buffují právě ty totemy, ta, kde se hraje ten jeden Bloodlust. Mm-hmm. Mám pocit, že aktuální hodně spopularizovala Xixo, který s ní udělal něco jako rank, teď myslím, že drží asi osmičku. No on to spokorizoval Lojan, který vlastně to je polský hráč, mohli jsme ho vidět na těch preliminárně hrát od osmičku, vlastně dokonce se tam dostal. Vlastně ten s tím byl rank 1 a vlastně od něj se to vlastně začal odvíjet ten balík.
Major se nechává slam, protože čeká nějakou zradu, a aby mohl zahrát ten execute. Ten slam si musí každopádně nechat kvůli tomu, že prostě musí odpovědět na tu 7-7. Přesně. A to je právě ono, takže teďko Major se ač to má jako velmi pomalý, tak nakonec má poměrně hodně dobrý reakce na všechny ty karty, které mu tam Namcor dává. Major navíc má všechno, co jako potřeboval. A Namcor teďko tam položí co? Tu 2-3. Další kolo si dá 2-3 a pás dá mu za 1. Další kolo si dá Doomhammer, Major mu to zruší, je pohře víceméně. Takže by ta špatná ruka byla nakonec dobrá? Nakonec to prostě dobře dolíznul. A se prostě občas stane. Jako hrozně důležitý bylo to, že mě ten execute aspoň jeden. Že prostě když vám ten šamana napíše tou 7-7, tak je to hrozně špatný pro vás. Když mu to vlastně vy okamžitě zabijete, tak on vlastně všichni zaseklej. On vlastně vidí, z čeho to vlastně vyústilo. Najednou prostě nám Core nemá vůbec nic, Major má tady na stole 2-6, která vlastně kondicí celý ten stůl. Já jsem se jako musím nám Core odpovědět tím hexem. A k tomu, jak se tam přiložit toho jednoho z těch jugglerů. Že tam pořád nějaký řešení není. Možná, že toho jugglera hrát nemusí, spíš že prostě bude chtít zahrát ten potem. Tím Doomhammerem za 10 do hlavy a pokusí se zase zabít rovnou. Myslíš, že Doomhammerem? Mm-hmm. A skutečně to tak je, takže to přichází a Major se trošku pousmál. Není to poprvé, co se mi to na hladru stalo, takže. A řekl bych, že má přesně nějakou důvod, takže Harrison Jones si bere do muzea svoji oblíbenou zbraň. Tady si třeba Batu Iker, kdyby náhodou teda, abyste tam mohl další kolo bez problému líznout, tam musel zbalit karty. Tady prostě vidíš, no, teďka to může klidně vypíct a nám kor nebude nic vůbec nic, ale Migr ještě bonusově greedy navíc. Možná trošku misplay v tom, že to nezahrál teď. Nicméně ono to je prakticky už teďko jedno. Teďko jste v takové situaci, že už si prakticky můžete diktovat tu hru. Tak on to chce další kolo zabít tím gulem každopádně, takhle přesvědčuje to kartu. Jako jim to může být úplně jedno v současné situaci, samozřejmě, když to už ten jako balíku stejně nemá. A to vlastně vidíme, že jak je Namcor ovládnutý, tak najednou si nemá žádnou dobrou play. Může zahrát dva flame jugglery, ale to nic moc nedělají. Když zahraje hex, tak vlastně akorát za to celé kolo zabije akorát tu žábu. A jiný řešení tam pořádně nemáme. Jeďte zatímco v dalším kole si může vybrat spoustu věcí a může právě zahrát kromě toho Ichoru ještě dva trojdropy. Navíc se schopnej teďko spálit vlastně úplně celý ten board, jestli to vidím správně. On si dá Ichora, dá Gula a ještě předtím všim tak dá Protein Berserkera, který bude mít 4, 5, no bude mít hodně útok. No prostě dáš ti to jedno damage tady, teďka zahraje Berserkera, na stole bude 5 bytostí, dá Batuiker, dostane 1 dopředu, dostane bude 6 bytostí, potom dostane 6 do všeho, takže plus 6, takže bude 9. Já nechám to matematiku dneska na tobě, prosím, jo. A potom teda záleží, jestli bude Migr nějak tradovat ten totem nebo ne, ale s tím mám být jedno. Tak, nakonec se greedy a rozhodnul se to netradovat, je pravda, že by teďko měl Namcor na ruce Stormu, tak by dokázal uklidit celý ten board, což přece jenom by mu tak pomohlo výrazně. Tak tam jde o to, že kdyby ten Stormem zabil, tak ale pořád, kdyby dostal tu Stormu, tak mu zabije minimálně polovinu toho stolu. A kdyby to náhodou nějak ještě dopeklo tím Jugglerem, tak by tam bylo ještě hůř. Juggler, že teda netrefuju nic jako výraznýho a Major se pořád přibližuje. Major dostal zase další value trade, tady můžeš zase vyměnit, dát dalšího Ghoula, napsat mu tady za kolik to je, za 8 za 12? Mhm. Količkem, můžu vlastně Zika zabít rovnou, ne? To je 8, 10, ne, o 1 ti to nevíte? Je to one off. Jo. Může dát Ragnarose? No, to do letalu? No je to 25%, hele, to je value, jako. Zase spíš já bych do toho šel. Já bych teďka měl Major dát prostě, teďka by tam Major měl položit na hulváta toho Ragnarose. Ono asi celku úplně jedno, co Major Zika zahraje, protože co se rozhodne teda potradovat celý ten stůl? Pro jistotu. Ne, zvlášť. Zahra teda Groma? Ne, Ragnarose. Takže Ragnarose přicházela ne na Hulváta nakonec a Namcor teďko prostě musí najít odpověď. Je otázkou, jestli nějaká taková odpověď na to existuje. A je tady Hex, který rozhodně mu pomůže. Ale jo, se zařízne buď nekrokro nebo krokro. Ono je to úplně jedno, protože pokud tam teďko nepřeskočí nějaký dva taunt totemy, tak Major má na 100% další kolo letal. No tak si tam zkuší tam Fink from the Bill. Věc zpora, tady ti zase zkuší na stůl, bych tak čekal. Fink from Bill, máš pravdu. No, takže to ještě pořád není. Je to one off zase.
No, kdyby mu napsal milný kill, tak ho možná ono zabít, ale to je jedno. Jako teď si více méně akorát hraje prostě s Tamkorem, takže neférovou hru. Jako nevím, co by Megry jako musel hrát, jako udělat, aby tu hru prohrál, takže si třeba pásním českou řadě, něco takového. To možná těch českého bylo celkem i málo. A ještě tady má hradu už žabiček. Namkory, tak ještě toho už nechucený docela. Takže Namkory to už nakonec vzdává a Major vyhrává se svým Tempo Warriorem nakonec 3-1. Ale, skutečně dal 3-0 s tím Tempo Warriorem, moc pěkný hry to byly. Takže vypadá to, že není tady žádná jenom éra šamanů, ale i Warriorů, který ve všech různých variacích dokázal vyhrávat tyhle ty partie. Ale důležitá teda věc je to, že Major se s Fálem potkají teď ve finále Winners Bracketu, který vám přinesou dolík s Pidem. A my se teď na chvilku odmlčíme a po krátké reklamní pauze tak vám právě Pido s Dolíkem rozeberou zápasy, které jsme právě teď viděli a vrhnou se na další zápas, který právě budu hrát Fily s Majorem. Představ si, že tvůj nový telefon zvládne profi fotky. Třeba takovou, že bude fotit i v šeru. Má vás! Jen si povídáme. Že dokáže zvětšit paměť natolik, aby uložil úplně všechny fotky. Máš víc přátel než já. Že bude fungovat i v takovém počasí. Varoval jsem tě. A přitom všem bude pořád vypadat tak skvěle. O tobě nemluvím, kámo, sorry. Zcela nový Samsung Galaxy S7 Edge a S7. Tak dobrý odpoledne, dámy a pánové, my jsme zpátky u Playzone ligy ve hře Hearthstone a my se společně se mnou a Pidem podíváme na to, na ty klíčové momenty a zajímavé momenty toho minulého zápasu, kde se teda utkal
Namcore proti Majorovi, kde teda vítězně odešel Major za stavu 3-1. A my jsme zkoušeli dělat ty screeny v zajímavých, případně v rozhodujících momentech, které určitě pomohly teda Majorovi dostat se k tomu stavu 3-1. A jestli můžu teda poprosit režii, tak bychom se hnedka podívali, co bylo zajímavého na té první hře, kde teda Major hrál svého Priesta a Namcore proti němu měl toho svého Renault Mage. Takže ta situace, ta vlastně předcházela tomu Lethalu v podobě Namcora s těma fireballama. To bylo vlastně kolo, kdy on měl tu možnost už minulý kolo, ale rozhodl se proto až teď zahrát toho Antonidase spolu s Frostnovou a Mind Control Techem. On ještě navíc vlastně vykojnil, takže měl ještě o fireball navíc. Jemu to vyšlo opravdu krásně do křivky, takže prostě šel Tonda, Coin, Mind Control Tech, ten ukradl tu 4-3 shadeu, následně přišel Freeze a Namcore si vygeneroval 2 firebally, sebral miniona, byl v celku dobrý pozici. Major navíc měl velký problém vlastně se toho šel zbavit, nakonec se mu to teda podařilo. Ovšem dvě kola na to vlastně Namcore zahrál Alexstrasu a pak 2 firebally, tím ho vlastně doklepnul a odnesl si vlastně první a jeho jedinou výhru. Přesně tak, tady je důležitý zmínit to, že on měl tu možnost proto jít dřív, ale počkal si až na tohle kolo, kdy vlastně získal i ten reach, protože 2 firebally to je jenom 12 damage spolu s pingem, takže 13. A Alexstrasu ho dostane na 15, tomu můžou být na ty ruce flashily, který tam v té chvíli Major neměl, ale to Namcore nemohl vědět, takže on se snažil vybudovat spolu s tím Antonidasem a Forsnovou zároveň co největší board, což se mu docela dobře který by mohl mít, a právě že to nakonec rozhodlo, že tam vydržela ta Shifting Shade, která tam byla... To je vlastně pravda, ona dala ty 4 damage po té Alexstrase. Právě tak, že Major vlastně nezvládnul removnout úplně všechno. Tak to byla teda první hra, kterou nakonec vyhrál Namcore. A ve druhé hře tam byl jeden hodně zajímavý moment, tam teda já jsem omylem smazal ten správný screen, takže já jenom naznačím, jak ta situace vypadala. Dvě kola před tímto screenem proběhlo hodně agresivní play ze strany Majora, kdy mohl stáhnout Namcora na 3 životy, tím pádem by čekal pouze na Fury Vorex nebo Korokron Elita nebo jakýkoliv 3 jiný damage. Ovšem Major se rozhodnul, že ty 4 damage z Kerna, respektive z Bane Bloodhoofa, nedá do facey, ale vytradí tím. Tím pádem nechal Namcora na 7 životech a musel doufat, že nějak těch 7 životů bude moc dát. A teďka proběhlo jedno kolo, kde vlastně Namcore freeznul přes Blizzard, proběhlo druhý kolo, kde vlastně Namcore měl tu možnost přes Cone of Cold ještě freezovat a tak dále a tak dále. Nakonec se mu to teda podařilo, protože ta Fury Vorex Majorovi přišla a Namcore už to vlastně neměl jak zvrátit. Já si upřímně myslím, že to byl lehký misplay, protože on na stole v tu chvíli byl Gromeš, který byl 10-8, myslím ještě Acolyte, ale nejsem si 100% jistý, nebo Armor Smith, teď nevím, prostě kreatura s jedním útokem dopředu a k tomu tam byl právě ten Bane Bloodhoof. A když se vezmeme, proč byste se zbavovali vlastně toho spell poweru, máte tam plošný removaly, jako Flamestrike nebo Blizzard, ale třeba i ten Flamestrike, ten Grom je pořád na 8 životech. Takže ten spell power není zase jakože tak velká věc, proč se toho ten musíte zbavovat. Ten Flamestrike by vlastně i tak znamenal lethal ze strany Major, to znamená, že Namcorovi by to vlastně jakkoliv nepomohlo. Přesně tak. Tak. A na ruce je ten variant, který vám jak líznul zrovna Korokron Elitho. Zároveň může líznout tu Fairy Vorex, která mu zajistí prostě ten lethal, který potřebuje. Takže možná to byla až taková zbytečně defenzivní play, ale Majorovi to nakonec vyšlo, on tu výhru teda stejně utrhnul, to znamená srovnal na stav 1-1. No a kluci šli teda do další hry, na kterou se teda podíváme, co tam bylo hodně zajímavého. To teda Pido screenoval jako hnedka, že prostě to se mu strašně líbilo. Major tady využil potenciálu těch enragenutých 5-5, respektive 2-6 v počátku. Šel hodně agresivně a to se mu vyplatilo, protože Namcore na to musel hodně nepříjemně reagovat. On na to vlastně reagoval pomocí Okenai, Flash Healu a ještě se zbavil Power Vault Shield hrál. Jo, a Power Vault Shield hrál. Ovšem během teďka nemyslí jednoho nebo dvou kol, Major byl stejně schopný vlastně Namcora utlouc, takže tady to rozhodnutí jít prostě vyloženě prostě agresivně dopředu se mu vyplatilo a díky tomu vlastně vyhrál tu hru. Přesně tak, tak je dobrý, že on tohle to dělá v pátém kole a v dalším kole může přijít Kabal Shadow Priest, který když ukradne tu 2-6 s tím Tauntem, tak to hodně bolí, protože přece jenom je to karta za 4 many, kterou krade karta za 6 many. To je pravda. Je to takový, jako je to super defenzivní. Většinou jsme byli zvyklí, že Kabalka krade Armor Smithy nebo Acolyty. A teďko oproti Warrioru může krásit ty 2-6. On takhle vlastně tou počáteční agresí dokázal prostě toho Priesta sestřelit, který už neměl dostatek ani manu, ani resources na to, aby se mohl zbavit toho boardu, který si vypracoval.
Tak a pak přišla čtvrtá, poslední hra tohoto celého zápasu, kde teda to bylo opravdu hodně v režii Majora, a to z jednoho důvodu, nejenom že měl odpovědi na všechno, ale on prostě nám Kora totálně zničil. Protože měl execute vždycky, když ho potřeboval. Když použil první execute relativně brzo, to bylo někde ve třetím kole, na Troga. Na 1-2. Na 1-2 dokonce. Tak následně Namcor na to vyhazoval toho obrovského 7-7 miniona za 4 many. Vypadalo to, že Major s tím mají velký problémy, ale z vršku mu přišel další execute, což bylo hodně klíčový. Tím pádem Major se toho úplně krásně zbavil. No a když Namcor teda nasadil Doomhammer konečně, který měl jako zase trošičku dostat do popředí, tak bát, přišel Harrison Jones a naprosto to ukončil. Přesně tak, on tam měl situace, že když by mu nepřišel ten druhý execute, já si skoro myslím, že by klidně jenom slamoval tu 1-2, že by neplejtval jakože execute, když by, ale přišel mu druhý, jakože když by měl jenom jeden. A dál potom, co mi přišlo, ale to byl možná i misplay ze strany Majora, lehonky na konci, že on vlastně zahrál toho Harrisona a měl 6 many a ten Harrison mu líznul 6 karet, takže pál jednu kartu, potom další kolo. A on mu přišlo Blood to Iker, myslím, že se to jmenuje ta karta, kterou vlastně mohl v tom kole ještě zahrát a zabít tu jednu jedničku a neoverdrnou noce. Tam byla totiž chyba, že Major možná trošičku rychle, on vlastně vyhodil toho Harrisona a ukončil kolo. To je možný. On se nalízal 10 karet, další kolo prostě pálil. Nakonec spálil, myslím, že to byl slam. Battle Rage. Což pro něj bylo zbytečný. A ve výsledku on byl na tom už tak strašně dobře, že mu to ani moc nevadilo. To byl vlastně nějaký malý BM. Jo, na druhou stranu ono možná je i lepší schovat si to byla tu Eichra. Možná si by se to hodilo. Třeba si to v hlavě projel a zjistil, co může všechno spálit a zjistil, že potřební věci má. A přece on, když máte na ruce 10 karet a hrajete proti šamanovi, který má 4 a ještě vedete na bordu, tak. To není úplně deck, který se dobře dostává zpátky do hry, když ztratí tu agresi svoji. Tím pádem Major si došel teda pro vítězství 3-1, v celku přesvědčivě na to, jak vlastně Namcor začal výhru. 3-0 s Tempo Variorem. Prakticky 3-0 s Tempo Variorem, takže Major ukázal tu sílu toho Tempo Variora, který se teďka hodně v hojném množství hraje. No a my teda za chvilku se vrhneme do dalšího zápasu dnešního dne. Bude to teda finále Winners Bracketu, ve kterém se popere Faily proti Majorovi. Faily jsme vlastně viděli v tom prvním klání, Major vyhrál teďka a z toho klání vlastně vyjde první grand finalista celý Playzone Hearthstone ligy toho finále. Takže můžeme očekávat už první takový zajímavý moment, kdy budeme vědět člověka, který vlastně neskončí hůř jak druhý. Tak a každopádně my teda